Milí přátelé, já vás vítám na dnešním koncertě v tomto nádherném místě. Zahraju vám moje oblíbené skladby na akordeon. Budeme se pohybovat v jazzové muzice, taky v klasické. A zazní filmová muzika. A doufám, že si koncert užijete. Pak bude i host skvělý. Takže jako první skladba zazní La Valse de Amélie od Jana Tiersna. Děkuji. Takže to byl La Valse de Amélie, z Amélie, z Montmartru. A jako druhá, ještě jedna od něho, hodně známá skladba La Noy, co znamená v překladu Utopil se. ¶¶
Děkuji vám. Před nějakým časem jsem začal skládat svoji vlastní muziku. Je v ní slyšet hodně, že jsem ovlivněn jazzovou muzikou a ovlivněn francouzskou muzikou, chansonem a waltzmusetem. Takže jsem si řekl, že napíšu prostě to, co mám rád, neboli v tom style, co mám rád. A to je prostě jazzový waltzmuset. Takže vám zahrám skladbu Song for Julie. Julie se jmenuje moje manželka, takže byla složena pro ní. Takže tímto ji zdravím. Thank you.
Další velká umělkyně šanzonu, která má zadosti učinění s akordeonem, se jmenuje Edith Piaf. Tak zazní její nejznámější skladba Lovey and Rose, která vlastně byla napsána v roce 45, v roce 46 byla publikována a 47 se stala velkým hitem. A například ve Spojených státech prorazila až v roku 50, kde byla nesmírně velkým hitem a vlastně hitem mu zůstala až dodnes. Lovey and Rose.
Děkuji vám moc. Ani nevíte, jak mi to chybělo už prostě si zahrát před lidmi. V pondělí například jsem streamoval z mého vlastního studia přes agenturu Sportslo Arts, do které patřím. Tam nikdo nebyl. Byl jsem tam úplně sám a byl jsem úplně nejvíc streamovaný, jak to jde, protože nevíte, kdo se na vás dívá. Je to stejně i dneska tak, ale dneska aspoň vidím vás a vidím reakce, že se vám to líbí a to mám hroznou radost, protože ta zpětná vazba je krásná. A děkuju za to, že jsem dostal možnost si zahrát. Prostě tady už je to nějaké 2 měsíce, co jsem nehrál. I když je to zadarmo, jo, to podotýkám, jako nikdo si za to neberem za žádné peníze. Jde čistě jenom o to, aby jsme ukázali, že i muzikanti jsou tady a máme muziku rádi a Zlín máme rádi a vidíte, že jsem se oblíkl do zlínských barev, takže ve Zlíně už žiju 10 let a
a mám k němu krásný vztah. A bydlím ještě vedle zoo. Tak, prosím vás, teďka nastupuje Julinka Vajdáková. Je to moje žákyně, která... Prosím. Hezký večer. Je to moje žákyně. Je to taky můj přítel, protože si spolu rozumíme a navštěvujeme se taky s její úžasnými rodičmi. Je hodně talentovaná. Ona nechtěla, aby se mi chválila, ale prostě to tak je. No a jsem jí učitel, učím na základní umělecké škole Zlín, kde už Julinka ke mně chodí druhým rokem. Druhým? Třetím. Třetím rokem. No a studuje akordeon, taky chodí ke mně soukromě na jazzový klavír. Takže s Julinkou jsme si řekli, a já hrozně rád podporuji moje žáky a vodím je sebou na koncerty. A tak jsme si řekli, já jsem tedy poprosil Julinku, jestli by byla tak hodná si se mnou zahrát. A ona s nadšením řekla, že určitě ano. Tak jsme si vybrali dvě skladby. První z nich bude od... A můžeš říct ty. Od Marie Rotrové Ten vůz už jel. Ten vůz už jel a doprovodím ji já sám na akordeon. A pak vám zahraje na akordeon v té druhé písnice. Ten už vůz jel. To byl ten čas, kdy víš, co je to štěstí a co znamená. A pak je postrácíš, štěstíčka spouď. To byl ten čas, kdy víš, co je to štěstí a co znamená. Pak je postrácíš, štěstíčka spoutí. Ještě nabírám dech, ještě žiju si. Chci pálit stůj, co stůj. Ne, nejsem asi z těch, co nic nemusí. A tak názor měj si svůj, jen mě nelituj. I když já si říkám dám, ten vůz už je. Je přece zázrak, že to vůbec byl. Jen objel světa tím a snad se vrátí. Ten vůz, co šťastný byl, pro mě se vrátí. Tak a na akordeon se neučíme jenom vážnou muziku, taky se učíme popovou, jazzovou a jinou, hrajeme taky v souboru. A jak jsem říkal, popovou a například vynikající kapela Queen a Love of My Life, jedna z našich nejoblíbenějších.
hurry back. Please bring him back home to me. Milinko Vajdáková. Děkujeme, Milinko, bylo to krásné. Děkujeme za potlesk. Další skladba je moje vlastní Sabotáž. Děkuji vám krásně. Argentina a Astor Piazzolla. To je v podstatě moje největší láska hudební. A jeho oblíbené tango, neboli vlastně bolero, Oblivion. Oblivion znamená zapomenutí, fakt. Zavřete oči a užijte si to. Je to dle mého názoru jedna z nejhezčích skladeb na světě.
Thank you.
Děkuji moc. A taky miluji Johanna Sebastiana Bacha, protože všichni jazzmeni ví, že Johann Sebastian Bach je základ improvizace a základem celé muziky, si myslím. Takže jeho nejznámější menuet a patinerie. Děkuji moc. Tak já se s vámi musím rozloučit poslední skladbou od Astora Piazzolli, Libertango. Hraju vždy prostě jak přídavok a dneska jsem se rozhodl, že dám nakonec, protože vám ji chci určitě zahrát. Thank you.
Thank you.